Ahoj, milí přátelé knižního banketu, vítejte u nového videa. Tohle výjimečně není audioknižní wrap-up, který jsem slibovala v tom minulém videu. Tentokrát jsem se rozhodla tohle video pojmout trošičku jinak a budu povídat o své takové knižně, audioknižně herní synchronicitě. To, abyste si zase jednou užili knížky i s audioknížkami dohromady, pravděpodobně se pak zase vrátím k tomu původnímu formátu, který jsem měla, to znamená knížky zvlášť, audioknížky zvlášť, ale každopádně aspoň jednou si to můžete dát dohromady, protože já se přiznám, já jsem teď v uplynulých dnech, měsíci a půl zhruba, měla takový velmi zvláštní zážitek, takovou souhru okolností těch knížek, které jsem četla a poslouchala, najednou mi hrozně moc věcí jakoby se cvaklo dohromady. Takže jsem si řekla, že tohle video natočím přesně tímhletím způsobem. Na začátek si řekneme, co je to teda ta synchronicita, pokud jste se s tím výrazem náhodou ještě nepotkali. Je to takové zvláštní dlouhé slovo, cizí, které pochází od Carla Gustava Junga. Takže tady asi chápete, že to bude mít jakýsi psychologický, psychiatrický, psycho, nevím jaký význam. Jde o příčině nevysvětlitelné setkání, více událostí v čase, které vlastně tím, že se potkali, tak najednou nabývají na významu. Jako příklad. Půl roku jste neslyšeli o žádné rybě. Najednou se vám o té rybě zdá, potom vám přeběhne přes cestu, dáte si rybu k obědu a nakonec dostanete vánoční dárek v balícím papíru s rybou. Ne, počkat, nejsou Vánoce. No to je jedno, prostě zhruba v tomhletom duchu. Mně se prostě něco podobného teďka stalo s knihami a nejenom knihami, mám tady i jednu hru, právě proto o tom takhle mluvím. Hrozně hezky mi to sedlo všechno dohromady. Začnu ale něčím, co není tak úplně synchronicita, protože tam vidím tu příčinnou souvislost. To je to, že jsem přečetla knížku Zlatí vlci od Rošeny Čokši. A to je knížka, která svým způsobem maličko připomíná Šest vran v určitém ohledu. A proto jsem se pustila v zápětí do Prohnilého města, což je právě pokračování Šesti vran. Tu knížku mám teďka rozečtenou, takže o té teď mluvit nebudu, teď chci mluvit o Zlatých vlcích. Upřímně, úplně jsem nepochopila ten název, nicméně to nevadí. Zlatí vlci, v čem mi připomínají Šest vran, je to young adult v tom smyslu, že jsou tam mladí lidé, taky je jim kolem víceméně 17-18 let, ale stejně jako parta v Šesti vranách, tak ani tihleti lidi úplně se nechovají adekvátně ke svému věku. Vyjma toho, že řeší prostě první lásky a řeší studia na vysoké škole a podobné věci, to, že jsou si třeba nejistí svojí vlastní sexuální orientací a podobně. Zároveň se jedná o skupinu takových jako ne úplně vyvrhelů, ale vlastně jo, kteří mají za úkol něco ukrást. No, tak proto těch Šest vran. A koukám, že k Šesti vranám to přirovnává i Kirkus Reviews, takže no asi tak. Příběh se odehrává v Paříži roku 1889. Celá ta Paříž se chystá na velkou světovou výstavu, na které bude představena, no, respektive jejich jednou z hlavních, jako dominant je dnes už nechvalně známá Eiffelova věž. To je spíš ale taková kulisa toho příběhu, on by se vlastně mohl odehrávat úplně kdekoliv. Hlavní postavou, takovým pseudokazem Brekrem, je v tomhle případě Severin, což je vlastně dědic jednoho takového mocného rodu, ale když byl malý, tak tento rod byl sesazen a vlastně Severin pociťuje takové jako příkoří, že mu bylo upřeno jeho následnictví a prostě ostatní klany právě ten Severinův zadupali do země. Severin se snaží získat si zpátky svoje rodové dědictví, takže je to prostě takový spletenec strašně moc osudů a zajímavý. Ty postavy jsou podobně jako v Šesti vranách, vlastně jako velmi živé, každá má svůj vlastní příběh, proč se do tady té Severinovy skupiny dostala. Je tam samozřejmě vyobrazena, jak jsem už říkala, nejistota sexuální orientace. Je tam zároveň ale jedna z těch postav je autistka, takže další takový velmi zajímavý a stále, řekněme, aktuální rozměr vyprávění. Jedna dívka, teda taková, řekněme, Nina této skupiny, jmenuje se teda jinak, je to Laila, myslím. No, tak tady ta dívka má ještě úplně jako jiným způsobem zajímavý osud. A jako v tomhle to bylo hrozně fajn. Ale co mi na té knížce maličko vadilo, tak jsou popisy, protože ty popisy na jednu stranu byly zdlouhavé a na druhou stranu já jsem se z nich nedokázala v mnoha případech úplně jako
představit, o co tam jde. Prostě ta závěrečná akční scéna je popsaná způsobem, že já opravdu nevím, co se tam stalo. Tahle knížka mě jako bavila, je zajímavá, ale právě těmi svými popisy je tak specifická, že já vlastně nevím, komu ji doporučit. No, tak, to jsou zlatí vlci. Teoreticky by to mohlo mít pokračování, ale upřímně nejsem si jistá, jestli se ho dočkáme v českém překladu. A teď už konečně jdeme k té synchronicitě, protože já jsem poslouchala audioknihu Mýty od Stephena Frye a já jsem si původně myslela, že tuhle tu věc jako absolutně nelze od Stephena Frye oddělit. Stephen Fry je britský herec, komik, moderátor, daber, já nevím, co všechno ještě. A on sám načítá audioknihy a načetl třeba kompletního Sherlocka Holmesa, což je prostě asi 70 hodin poslechu, jako jeden člověk. Úplně je to neskutečná postava. Načetl třeba i Harryho Pottera a já vlastně stejně jako mi Harryho Pottera zničil Jiří Lábus, tak vlastně Stephen Fry mi pomohl díky tomu, že jsem se teda za ty roky naučila trošku líp anglicky, tak mi pomohlo k němu aspoň jako trošku najít cestu zpátky. Není to teda už samozřejmě ta dětská láska, ale budiš. Takže prostě Stephen Fry je pro mě modla. Tahle ta knížka Mýty vyšla v českém překladu u Dobrovského, teda Beta Dobrovský, takže mě překvapilo, že potom vyšla i audiokniha. Vydalo jí One Hot Book a načetl jí Otakar Brousek mladší. A musím říct teda, jakože to byla opravdu skvělá volba a rozhodně v One Hot Book nešlápli vedle. Stejně jako Stephen Fry, i Otakar Brousek mladší prostě ty postavy jako dává. On ten Stephen Fry do toho posadil vlastně do řeckých mýtů, to znamená od vzniku světa přes různé takové ty půtky mezi bohy, to jak vznikly lidi, příběh o Pandoře, o Midásovi a podobně tyhle ty jako známé věci, ale ne ti hrdinové, jo, potom o hrdinech, jako je třeba Odysseus, Jason a Argonauti a podobně, tak o tom potom pojednává další díl, v češtině už je taky vydaný. Tohle to jsou vyloženě jako ti bohové a začátek světa a tak dále. Stephen Fry do toho přidává britský humor a trošičku to odlehčuje, aby to bylo jakoby čitelnější pro mladší generaci. Takže se tam můžete potkat třeba s tím, že bohové spolu laškují na téma Čau Aténo, ty jsi přibrala, že jo, ne? Možná maličko přeháním, ale prostě chápete, to je věc, kterou ten Stephen Fry ví, proč jí tam napsal, a takže ji umí říct. A ten Otakar Brousek, ale on to vystihl fakt hrozně dobře. Takže pokud se chcete ponořit do světu antických, konkrétně teda řeckých mýtů, rozhodně tuhletu knížku doporučuji. A na to konto, kdy já jsem poslouchala tuhletu knihu, já jsem zápětí, nebo respektive ještě při konci jejího poslechu, tak jsem začala hrát videohru Immortals, Phoenix Rising. A to je věc, která se právě odehrává v řeckém prostředí, jsou tam jako ti bohové, je tam Zeus, je tam Prometheus, Athena, prostě všechny tyhle ty známé postavy a včetně toho, že je vlastně hlavní záporák, je tam Typhon, no prostě takovýto obří monstrum, to je asi první nebo druhé generace, vlastně se po něm jmenuje břišní tyfus, to vám Stephen Fry taky všechno vysvětlí a tak dále, takže vlastně díky tomu, že jsem poslouchala tu audioknihu, tak jsem se potom tolik nestrácela i v té videohře a mě to jako hrozně přišlo super. Tu hru teda samozřejmě ještě dohranou nemám, já s tím dohráváním her vůbec mám tak problém, ale každopádně je to velmi jako zábavná věc. A na to konto jsem si i vlastně vzpomněla, když už jako dávám ty věci do příčinné souvislosti, úplně víceméně náhodné, mám rozposlouchanou dlouhodobě sérii Tajemství nesmrtelného Nicolase Flamela. Já jsem ji už kdysi dávno četla v českém překladu a teď ji postupně poslouchám v angličtině, v anglických audioknihách. A teď jsem se dostala k asi, myslím, že je to čtvrtý díl, a to je The Necromancer. A vlastně i v této knize, respektive audioknize, vystupují některé postavy, které můžete znát z té řecké mytologie. Protože prostě celá tahle ta kniha je postavená na tom, jakým způsobem se míchají různé jako mytologické, historické a jako jiné postavy. A mě to strašně baví. Co se týče těch anglických audioknih, já už jsem to myslím říkala v některém tom minulém videu, ve kterém jsem mluvila o tom předchozím díle. Oni v těch anglických audioknihách pro první díl měli jednoho vypravěče, pro druhý díl druhého vypravěče a od třetího dílu dál už to čte jiný, jakoby jeden vypravěč, tento Paul Boehmer. A já si myslím, že ten úplně první vypravěč byl úplně nejlepší, což je škoda. On ten Paul Boehmer není špatný, ale tady na téhleté knížce je na tom originálu hrozně krásný to,
jakým způsobem oni si hrají s přízvuky. To je prostě věc, která vám v češtině nevynikne, i kdybyste to načetli. To, že některé postavy mluví třeba starší angličtinou, některé mluví s francouzským přízvukem, některé mluví s italským přízvukem, vy se to jako můžete pokusit napodobit, ale tím, že prostě v té angličtině to bylo napsáno a i to míří na to, že třeba jsou tam postavy, které vlastně všechny mluví anglicky, ale některá je třeba z Irska, některá je právě z nějaké historického období, proto mluví prostě jinou angličtinou a oni se to aspoň trochu snaží napodobit a je to prostě super v tomhle smyslu. Do toho lidem se prostě říká humani a potom, když porovnáte humans a humani, tak vidíte nebo slyšíte ten rozdíl. Takže proto já mám hrozně ráda Tajemství nesmrtelného Nicolase Flamela právě v těch audioknihách. A jdeme dál k dalšímu tématu synchronicity a to je transgender tematika. Já jsem četla knížku Můj brácha se jmenuje Jessica. Autorem je John Boyne, já jsem ji měla půjčenou z knihovny, už jsem ji vrátila, takže vám tady jenom ukážu obálku. Je to příběh, který vypráví 13-letý chlapec, jehož rodiče jsou politici, matka je ministryně, otec jí dělá tajemníka prostě ve vysoké politice a starší bratr tohoto vypravěče je kluk, který ale je vlastně transgender dívka. Na téhleté knížce je strašně vidět, jak moc je pro mladého člověka těžký coming out v tomhle smyslu, když se jeho okolí chová jako s prominutím, ale všichni jsou dementi. Rodiče samozřejmě v té vysoké politice nechtějí skandál, takže tyhle ty tvoje moresy jako nebudeme úplně trpět, snaž se chovat normálně a budeme dělat, že jsme to, co si nám teď řekl, neslyšeli. No a mladší brácha ten toho staršího nechápe, protože on ho má rád jako bráchu a prostě chce zpátky svýho bráchu. On je to pochopitelný, nicméně rozhodně to tomu staršímu bráchovi lomeno Jessice neulehčují. Naštěstí je tam postava tety, která potom této nově se rodící ženě pomáhá. A je to knížka zajímavá svým tématem, ale jazykem je psaná opravdu spíš pro mladší publikum. Takže těch, řekněme, 12, 13 až 15 let si myslím, že je tak adekvátní, nám starším sečtilejším už to až tak moc nedá. Ale je to psané příjemně, svižný jazyk, lehce, nezabředává do zbytečných detailů. Takže rozhodně v tomhle smyslu vám tuhle tu knížku můžu doporučit jenom prostě mladšímu publiku. No a na to konto se ke mně tady konečně dostala po mnoha letech žádostí o recenzní audioknížku Přišel ke mně Mořič víl. Já tuhle knihu mám strašně ráda, v tištěné podobě jsem ji četla už několikrát v minulosti. Je to v podstatě humorná fantazie českého autora, když teda vystupujícího pod přezdívkou Danny Newman, ale je to opravdu česká knížka. A maličko by se dalo říct, že se snažil autor napodobit styl Terryho Pratchetta, ale ani zdaleka nemá takovou hloubku. Zároveň se tam bere spoustu jako přímých popkulturních odkazů, včetně toho, že jakoby postava tajného agenta se jmenuje James Blunt a v tom je takový jako vtípek, že on vlastně jako není blond, že se občas jako musí odbarvit a občas na to někdo narazí, že zahlédl zrzavý vlas a tak dále. Nicméně jako mě to kdysi číst hrozně bavilo a teď jsem tady poslouchala tu audioknihu a prostě ten vtip se z toho nějakým způsobem ztratil. Nevím, jak je to možný. Prostě ty vtípky, které na papíře vypadaly úplně skvostně, tak najednou řečený, jakoby vyšuměly do ztracena. Mě tohle to strašně mrzí. Ale zároveň si uvědomuji jinou věc a to je právě to, co se týká této transgender tematiky. A to, že je tam situace, kdy je tam upír, a ten kousne dívku. Ale místo toho, aby se dívka začala měnit v upíra, tak se upír začne měnit v dívku. A v podstatě tahle ta situace s odstupem těch 15 let od vydání najednou působí strašně, jak bych řekla, až jako křečovitě a některé ty vtípky, které mají ostatní postavy vůči tedy tomu upírovi měnícímu se na ženu, jsou jako až na hranici dneska slušnosti. A já vím, že za to nemůže ta knížka samotná, prostě ta doba se za těch 15 let tak moc změnila ve vztahu k transgender osobám, že dneska dělat si legraci z transgender osoby je prostě jako úplně mimo mísu. A tady je na tom postavená jako jedna z humorných zápletek té knihy, takže v tomhle smyslu je to
Je to zvláštní, je to náročný a je potřeba to vnímat prostě v kontextu doby. Co se týče načtení této audioknihy, tak autor stejně jako tedy Pratchett nebo třeba J. Kristoff používá poměrně velké množství poznámek pod čarou. Takže samotný příběh této knihy načetla Simona Babčáková. Ty poznámky pod čarou načetl ostravský místní zpěvák a upřímně je možná vtipný, že mluví se silným ostravským přízvukem, ale pro ten samotný příběh to nemá žádný význam a pro to, aby to jako aspoň bylo vtipný, tak by bylo fajn, kdyby mluvil zřetelně, srozumitelně, bez vady řeči a jenom do toho přidával ten ostravský přízvuk, když už teda by z toho chtěli dělat opět nějakou vtipnou vložku. K té audioknize mám jisté výhrady, nicméně je na tom prostě znát, že vznikala z fanouškovské radosti jako nízkorozpočtová záležitost. Není to profesionální nahrávka, jako třeba právě u One Hot Book nebo jiných podobných vydavatelů, kteří se tímto zabývají vlastně jako na 100%. Takže v tomhle smyslu jsou tam chyby, ale nebylo to, že by se to nedalo uposlouchat. Simona Babčáková předvedla velmi jako dobrý výkon v této knize. Ale prostě, jak říkám, je tam potíž v tom, že to jako celek nevyzní tak dobře jako při čtení té knihy. Já to neumím vysvětlit, ale občas se s tím prostě potkám, že některé věci mi přijdou lepší jako v té formě, kdy si to čtenář přečte sám, než když si to nechává předčítat někým jiným. Takže to byla transgender okénko v mém synchronicitním videu a posouváme se dál a to je sci-fi. Já jsem měla rozposlouchaných několik audioknih zároveň, ale všechny byly načteny interpretkami, tedy ženskými hlasy. A já jsem potřebovala na, řekněme, uklidnění, třeba před spaním, něco načteného mužem. A protože vím, že velmi příjemný a na usínání zejména vhodný hlas má Miroslav Táborský, tak jsem si pustila Budoucnost lidstva, což je tedy vědecká publikace, víceméně. Autorem je Michio Kaku. Je to kniha, která pojednává o možnostech lidstva vycestovat na vzdálené planety. V podstatě zabývá se jako naší technologií, kterou teď máme dostupnou, historií a vůbec jako vznikem vesmíru, velkým třeskem, černé díry, červí díry a co já vím, různé druhy pohonů, lasery, fotony, teorie strun a kvantová fyzika, prostě věci, které jsou úplně jako zejména ke konci, mimo moje chápání. No nicméně, Miroslav Táborský jako usínací uklidňující hlas je geniální většinou. V této audioknize jsem ale viděla problém v tom, že špatně frázuje. Prostě když řeknete dvě slova a dáte čárku tam, kde v té větě nemá být, je to velmi zvláštní a na poslech ne, vždycky příjemné, abych tak řekla. Takže byly prostě chvíle, kde jsem se víc soustředila na to, jak se Táborský špatně nadechuje, kde dělá nevhodné mezery mezi slovy, větami, souslovími, prostě dost často se nadechuje i po dvou slovech a tam, kde já to neumím ani napodobit, no už se o to nebudu pokoušet. Takže ke konci už to bylo lepší, ale prostě mě to tam rušilo. Já vím, že jsem v tomhle smyslu puntičkář a tahle ta knížka má obecně strašně vysoká hodnocení a od Táborského bychom si nechali přečítat i nákupní seznam. Ale prostě já bych to strašně chtěla plynule. No a tak. V jednom místě jsem se zastavila a říkám si, počkat, tuhle informaci už jsem někde slyšela. Týkalo se to konkrétně Marsu a toho, že vědci objevili jakési kanály, které jsou dlouhé, rovné a tak dále. A jakýmsi způsobem došlo k tomu, že prostě se v angličtině slovo kanály najednou místo canals překládalo jako channels, čímž pádem to vypadalo, že to je ne jakoby přírodně vytvořená věc, ale uměle vytvořená tedy nějakou jako ne úplně lidskou civilizací, ale prostě nějakou civilizací na tom Marsu. Je to opravdu jenom chyba v překladu a já jsem si říkala, a tohle to jsem nedávno někde slyšela, kde to bylo. No, tak to bylo, když jsme s Koniášem pořádali přednášku Julie Novákové, což je vlastně naše jedna z asi nejznámějších sci-fi autorek, která ale zároveň je nejznámější díky tomu, že píše anglicky, takže má knížky vydané i v cizině a povídky, antologie zahraniční, anglické a tak dále. Takže
Tak a zároveň je to tady v civilní profesí vědkyně, takže její přednáška byla právě na spojení reálné vědy a sci-fi literatury. Bylo to hrozně super a přesně tuhle informaci tam zmiňovala, takže mi to hezky se cvaklo dohromady. No nicméně právě takhle nadrcená těmito poznatky o vesmíru, byť ne všem úplně dokonale rozumím, jsem se pustila do společného čtení s dalšími lidmi z Instagramu knihy Christophera Paoliniho Spát v moři hvězd, což je právě jeho vesmírná sága. A jak tedy umístění mé záložky napovídá, úplně úspěšná jsem v tom čtení nebyla. Jde mi o to, že Paolini se pokusil vystavět opravdu hard sci-fi svět založený na vědě, na tom, že vědci tedy jsou na nějaké planetě, řeší tam, z čeho je půda, z čeho je atmosféra, jak to udělat, aby se tam dalo dýchat, jaká tam je gravitace, zkrátka, jakým způsobem tuto planetu terraformovat, tedy změnit v něco, co připomíná Zemi. Tady bych ráda podotkla jednu takovou drobnou věc, že pokud se třeba jako Marťan pokusí dostat na Zemi a bude ji chtít kolonizovat pro Mars, tak asi nebude Zemi moc terraformovat, protože terraformovat znamená měnit v Zemi. Takže jí by mohl třeba Marťa formovat, nebo tak něco. Zpátky tedy k Paolinimu. V určitý okamžik se hlavní hrdinka této knihy dostane do vesmíru, kde mají nějakou vesmírnou stanici, kosmickou loď, já vlastně nevím, co to je, není tam moc popsaný její tvar, nicméně řeší se tam gravitace. Ona se potom nějakým způsobem prostě posouvá po té lodi a to, jakým způsobem on tam řeší gravitaci, lomeno jakým způsobem ji nepopisuje, mě to strašně štvalo, protože tyhle ty dvě věci nejdou dohromady. O tom, jak funguje gravitace vesmírného tělesa, mě utvrdila, přesvědčila, vysvětlila, názorně ukázala kniha Setkání s rámou, kterou jsem poslouchala v audioknižní podobě už před x lety. Takže já jako zhruba mám v hlavě tu představu toho rotujícího objektu, kde tedy potom gravitace se tvoří samozřejmě jako odstředivou silou. Ale ten způsob, jakým to Paolini popsal tady na této vesmírné stanici, tak to bylo jako úplně mimo. Takže tak, ta knížka mě natolik štvala, že jsem tedy skončila na stránce 150, brzy bude vycházet druhý díl, který si velmi ráda nechám ujít a budu ráda, když se mi někdy podaří dočíst tady tuhletu jedničku a to jenom kvůli tomu, že já opravdu jako nikdy knížky neodkládám, nebo teď se mi to za dlouhou dobu nestalo. A na závěr přidám ještě jeden příklad synchronicity, který ale zatím nebudu úplně popisovat do detailu, tedy obsah těchto knížek. Jde o to, že já jsem relativně nedávno natáčela video s jedním kolegou v práci a tento kolega měl na stole položenou knihu Na konci října. Já jsem na ní koukala, říkám, je tohle, to jsem si chtěla přečíst a on mi začal doporučovat, říkal mi, o čem je, ale že mi neřekne víc, pokud si ji chci přečíst a že tam je prostě zajímavý prvek nějaké genetické manipulace a tak dále. A já jsem si na to konto vzpomněla na knížku Běžkyně, kterou jsem taky nedávno poslouchala jako audioknihu od Petra Meje, kde právě se tímto způsobem, tedy genetickou manipulací, řeší doping. A zároveň mi to trochu připomnělo tedy knihu Mateřský kód, kterou jsem četla v prosinci, tam taky jde o určitou genetickou manipulaci. A abych se dostala k té synchronicitě, zápětí jsem zjistila, že Na konci října vychází jako audiokniha, takže perfektní prostě. Všechno mi to zapadá do sebe, nebo je to možná takový ten princip toho, přejte si a vesmír vám to přihodí? Hele, nevím. No každopádně, tolik k mé knižně, audioknižně, herní synchronicitě. Tím dokončím toto video a všechno, co jsem nestihla probrat v těchto teď už hrozně moc minutách, tak vám řeknu zase někdy příště. Nezapomeňte mi proto dát odběr, aby vám to video neuteklo. Mějte se krásně a zůstaňte zdraví. Nebo tak něco. Ahoj.